A šup. Tak rodino, hotel snů je tady. No ještě uvidíme. Stejně to říkáš jenom kvůli té kabelovce. Tady čisto. Tady taky. Jsou tu i ručníky. Super. Ale jestli tu budem z okna vyjrat do zdi. Moře zážitků podle vašich představ. Vybírejte z tisíců zájezdů od vašich nejoblíbenějších cestovek. Invia. Vaše dovolená.